Vítejte do jurského světa, do evoluce jurského světa. Tahle hra je v podstatě, když bychom to zredukovali, je to klasický tycoon, akorát s dinosaury. A mám takový pocit, že existovala kdysi nějaká stará hra, která asi se jmenovala Jurský park, že? Protože tehdy byly filmy Jurský park, teď je Jurský svět. A dřív tedy ta hra byla taky, takže tohle je takový jako možná remake, podobně jako ty filmy. Lehce, no úplně ne remake, protože na sebe navazují volit. Jediný tak, co tak vím, že zde prostě stavíte ten park a musíte se zaměřovat na všechny jako oblasti toho parku. Že se nacházíme na těch ostrovech, na kterých se odehrává ten film. Uvidíme známou techniku, známé lokace určitě. Takže máme začít tím, že postavíme Hammondovu. Life finds a way, to je známá hláška z filmu, z Jurského parku z prvního. Život si najde cestu, vždycky. To říkal Jeff Goldblum, který mimochodem namluvil i některé hlášky zde. Takže my máme postavit Hammondovu laborku tady. Čím to obracíme teda? Oni to tady je všechno napsaný. Je takhle, oni, oni z toho budou vybíhat pak. Jo, to je ta, už vím. To je ten výběh, jak tam byl ten s tamtím a pak to vylítlo a všechno to bylo. Ok, takže budovy musíme spojovat se cestami. To zní docela zajímavě. A můžeme to, dáme to asi takhle obyčejně. Máme dostatek dat pro svého prvního dinosaura. Inkubovat prvního dinosaura. Jak se to dělá? Musíme kliknout asi na budovu, že jo? Tady máme něco na tady máme vajíčka. Takže si vybereme slot. Máme evidentně několik slotů a můžeme postupně odemykat další sloty. To je super. Budeme inkubovat dinosaura. Tak. My si můžeme vybrat. Nemůžeme, protože musíme tohle podle levelu, ale pak si můžeme vybrat. Takže my musíme Strutiomimuse. Kámo, takhle se jmenovat, tak radši taky vymřu. Tady má nějaký vlastnosti, takže má útok nějaký, obranu nějakou. To je tak, kdybych je posílal do války, jako aby já dělám zábavní park, ne? Já nepotřebuji vědět, jaký mají útok, jakou obranu, kolik mají zbroj, ne? Jestli můžu držet jednoruční zbraně nebo obouruční zbraně. Život, tebe v letech? Je to možný. Dny by byly divný. Odolnost vůči čemu, těžko říct. Viability, to je jako asi úspěšnost toho přežití nebo toho vylíhnutí, že 66% to jde. Rating 7, to bude asi v rámci našeho parku, když budeme, čím větší rating budou mít vaši dinosauři, tím víc to přiláká lidí. To znamená nějakého sedmihvězdičkovýho tady Strutiomimuse asi můžeme, my tady nemám žádný data. Můžeme tak nějak jako hodit někam do zádu, do rohu, to nikoho moc zajímat nebude, ale Triceratops, jako ten bude mít určitě víc hvězdiček, tak toho dáme někam hezky dopředu, aby byl krásně vidět, jo. Takže, ok, skin, basic. Můžeme mít různou kůži. Máme peníze, 2 740 000, inkubace stojí 30 000, to je krásný, tady máme ještě nějaké informace. Jo, takže pro všechny blázni do tohohle období, do těch... Teď to budu plácat úplně neskutečně mimo, ale druhohor, třetíhor, čtvrtíhor a všech těch období, kdy určitě dinosauři nežili a žili ještě dávno předtím, tak se tady aspoň, teda pokud to znáte i anglicky, i když ono to je latinsky většinou podobný, takže se zorientujete, kde co je, všechno to tady má stejné informace. Výška 1,6 metru, to jsou taky informace, které třeba zajímají mě. Výška 1,6 metru, 150 kg, takový tlustěch docela, takovou výšku. A délka 43 metrů. OK, feeder type, ground herbivore, takže jí ze země, jo, to bude určitě, že jo, tohle je taky herbivore, jako jí trávu nebo prostě nějaký rostliny a takové věci, ale jí to určitě z toho, že jo, ze stromů. Nebude... tyhle znám, ty mi naháněly noční můry, mám takový pocit, jako když jsem byl malej. OK, tak nic, můžeme modifikovat, my můžeme modifikovat geny dinosaurů. Můžeme mu třeba přidělat na záda raketomet, aby by... Ne, nemůžeme, ne, není to tady. Dobře, ne, budeme plnit, co nám ten pán říkal a dáme inkubovat. Tak.
imaginations of the ambitious, Jeff Goldblum, extinction, playing with nature's laws. What can possibly go wrong? No, co se může pokazit? Oh, můžeme vypustit dinosaura? Musíme se přiblížit, nebo nás to přiblíží samo? Asi nás to přiblíží samo, že? Akorát je vtipný, že ta grafika je takhle horší, než když se... It begins. Život začíná. Nejvzácnější moment. Výsledek nespočtu akcí, reakcí, pokusů, omylů, genetických mutací a neznámých kombinací. Chaos. Všechno vedoucí k živoucímu, dýchacímu, myslícím bytosti. Odlišné, unikátní a nás, a nyní, my, vy, vyrábíme je. Well done. Takže dobrá práce. Juhu. Je super tohle. Vy tady totiž můžete přepínat do pohledu první osoby, i, nebo spíš do třetí osoby, že jo? A můžete třeba řídit auto a tak dále, takže to je docela paráda. A takhle se procházet s dinosaurem. Pravým tlačítkem se vrátíme zpátky hezky a máme ho tady. Tady nám běhá. To je přesně to, co jsem říkal. Bezpečnost, zábava a věda. To jsou tři oblasti. Tak, máme na výběr kontrakt z oblasti vědecké, oblasti zábavní a oblasti bezpečnostní. Máme tady vědu, máme tady zábavu. Já půjdu do zábavy, protože chci mít zábavní park, že jo? Tak, nazar. Nazar Isaacu. Dostali jsme úkol od Isaaca. Postavit, spojit a v podstatě propojit expediční centrum. Takže ho musíme postavit, musíme ho propojit a musíme ho napájet něčím. Odměna bude nám 250 tisíc dolarů dinosauřích. Zde máme teda expediční centrum. Co je ten zelený kruh? Dáme to sem. Ten deště boží. Víte, co je boží ještě? Že ta hra jede na 50 fps? Dobře, a jak to vyšlu? Tady se podíváme na mapu. Máme jeden dig team. Dig team, to zní docela... Ne, úplně... Dobře, my máme najít Ceratosaura, že jo? Jak se to jmenovalo? Ceratosaurus. Jí, to je tohle z toho. Start expedici. Good! Your first expedition team is out. They'll bring back what they find to the fossil center for extraction. Aha, vy musíte těch fosílí nacházet víc a víc a víc, že jo? Protože každá vám třeba... Teďka mi... My máme toho Ceratosaura a máme již na 44%. Evidentně potřebujeme třeba aspoň 50% možná, nebo 65%, těžko říct, to uvidíme. Ale oni teďka najdou jednu, tu fosílii, a zase nás to posune, nebo jich najdou víc, těžko říct. To je paráda. Tady to digujou a už se vracej. OK, to bylo rychlý. To je všechno. Musíte extrahovat genomy z fosil, které byly kolektované v fosil centru. That will increase the amount of viable data you have to create dinosaurs. Jo, dobře. Takže, našli jsme překvapivě Ceratosaura a jeden navíc, takže to můžeme prodat. Jasně, jsme prodali, získali jsme nějaký prachy. Můžeme to buď to prodat, když už to třeba nepotřebujeme. Určitě už budeme mít třeba něco vyzkoumaný na 100% nebo objevený a budeme nacházet furt další, tak je nepotřebujeme, takže můžeme prodávat, ať si někdo udělá taky svůj zábavní park, že jo. Takže to proč tohle stojí 10 a tohle 5? Jo, oni mají různou kvalitu. Tak schválně, uděláme ten nejnižší kvality. My máme už ten genom z 44%, takže vezmeme... Jo, no to tady taky. Počkej. Je takhle. To jsou všechno, co máme, takže... Aha, já myslím, že tohle už je objevený. To je všechno, co... Tak dobře, tak budeme... Extra DNA. Kolik to udělá procent? To jsou další, já už myslím, že tohle už máme, a to jsou fosílie, které jsme prostě měli v zásobě a někdo to zapomněl extrahovat, no hold, prostě. Můžeme jich dělat, slots available, OK, takže jich můžeme dělat víc najednou. Ne najednou, ale můžeme je dát do fronty. Dobrá, já jenom chci vidět, kolik to udělá procent. 44%, teďka a po nejnižší kvalita, nebo nízká kvalita, nám přidá 2%. OK. Kde máme dinosaura? Kde je? Kde seš? Na, puťa, puťa, na! Kde pak seš? Na, puťa, puťa! Tady je! Uhu.
utíkej, dělej, utíkej, rozeběhni se. Oni, jsem poslouchal nějaký. It's worse treating these creatures like grist for the mill or propping them up as curiosities. Se poslouchal nějaký video vývojářů a oni vlastně udělali ty dinosaury tak, že se opravdu dotýkají té země, že to není jako že by třeba jak jsou ty textury, že jo, tak že by to procházelo tím nebo tohle, že to opravdu i vlastně na tom modelu ty polygony se přizpůsobujou při dotyku s tou zemí. Že to fakt jako dokonale udělaný, akorát tady to úplně nevidíme, protože tady tráva, musíme zavolat někoho, aby to posekal, pak to možná uvidíme, no nevadí. Otevřeli jsme nový genom, tohle parchanta můžeme dát inkubovat, stojí půl mega. Problém je, že to je masožrout a to se asi nebude úplně, masožravý dinosaur, a to se asi úplně nebude líbit tomuhle chudákovi tam. To asi není dobrý dávat k sobě, co? Takže ho budeme inkubovat, jasně, incubate, bum bum bum. Co máme za budovy ještě? Operations. My potřebujeme Ranger Station určitě. Furt není úplně rovně. Tak, teď už je to rovně. A tohle to je malá Power Station. Tohle to je Substation. Vystavíte tohle jako elektrárnu nějakou, což máme tady, jasně. A pak k tomu stavíte, respektive ty budovy musí být v dosahu, že? Elektřiny. A logicky, že? A pak vedete klasické vedení a tady postavíte takzvanou substation. A ta právě vytváří ten kruh a v něm, nebo u něho můžete stavět ty další budovy, které potřebují napájení. Jo? A já mám další tady, proto tady je další kruh. Se klepe ta kamera, to je super. Jo. Tak se kouká. Tak jako fakt, tady budu bydlet. Ne, přestěhujeme tě jinam. Happy guest is what we strive to maintain here on the island. We do that by making sure their needs are met. In a way, it's kind of like taking care of the dinos. Just with more demands and less understanding. Am I right? And now we reach the inevitable. Life begets death. But here's the question that you got to ask yourself. Was this avoidable? The answer? Of course not. Death, it's always coming. But... Nom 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 nom. Well, that's maybe another story. Dobičkej! Dobičkej, my tady máme návštěvníky. Nazdar lidičky! Nazdar. A já si můžu mimochodem takhle vzít to autíčko, takhle udělat tohle z toho. Vůbec nevadí. Lidi, bacha. To, co mě docela zajímá, jedna věc mě zajímá. OK, to se nepovedlo. Oni uhýbají. A já nemůžu před? Nemůžu je před, OK. Máme to z krku. Máme to z krku. To je fajn. F-kem. Nemůžeme střílet. Sakra. Sakra. Tak nic. A máme vyzkoumat hadry. Kde pak máme výzkum? Tohle je výzkum? Tohle je výzkum. Aha. Research center lets you improve your park in various exciting ways. Kde jsou hadry? Jo, tady jsou. Cloth. Jo, to je jako shop. Aha, já myslím, že jako už, jo, dobrý, tak nic. Dobrý. Budeme mít merch. Tady se to nedá. Ale můžete, aha, my to můžeme propojit rovnou takhle a nestavit nějaký pitomý cesty. A jo, máme takhle. Hnedka to naprdneme na tu cestu.
Přijedou a hnedka před nima, kupte si hadry, kupte si náš merch. Budeme mít druhýho. Oni by měli mít i unikátní nějaký vzory na sobě, jako ta kůže by měla. Jak se hejbe ta kůže? Jsi tak superově udělaný. Ahoj. OK. Erko, jo, Roberte. OK, to nám ukazuje zdraví, jídlo, vodu. Je tohle to jakoby riziková zóna a my jsme tady. OK, social. Co, oni potřebují social? Si jdou pokecat nebo co? Půjdou na kafe? Je to možný. My máme za úkol je vyfotit ještě mimochodem. Takže vezmeme vozítko. No. To by mohlo stačit, ne? Možná dinosauři chybějí. Zkusíme to jinde. Můžeme dovnitř nějak? Můžeme asi dovnitř, jo. To je skvělý nápad, ale. Ahoj. Já jsem si přišel vás vyfotit. Můžete vypnout to rádio? Můžete jít k sobě, hoši. Rodinnou fotku. Ne, vole. Ferda se koupe a tady Franta nechce jít k Ferdovi. Ale tam myš je... Ačkej, jo, že by. Dělej. Another one, perhaps? Try again, okay. Jdem! Otevři to! Zavři to! Pušku. Na mě ukazuje zadek, co si to dovoluješ ty? Jo, ale my máme vyfotografovat dva, jako dva společně nebo jednoho, jako... Dva různý asi, já jsem to pochopil jako, že dva na jedné fotce a oni musí být dva různý. Tak teď nevím, kterýho jsem vyfotografoval. To přátelštějšího asi. Jdem, rychle! Kde ten druhej? Nevšímej si mě, to už jsem vyfotil. Třeba to nepoznají, oni jsou blbí, oni nevidí. Myslím si, že všichni ceratosauři jsou stejný. Okay. Musíme evidentně trošku zblízka. V pohodě, kámo, v pohodě, já si jenom tady fotím, jo, na Facebook něco. Species penalty. Co? OK. Aha. My jsme to splnili. Super, nazdar, bazar, mějte se. Otevři to! Dvoj. No, fuj. Bacha! Doktor jede. Kozu by to chtělo, že jo? To by chtělo, ale jak tam dám kozu? A jak tam dám? Roberte, tak řekni, jak tam dám kozu? Já tam rád dám nějakou kozu nebo ovci nebo něco takového. Vlevo plot a tam dole je koza. Vlevo plot a tam dole je koza? To je velice pomoc. Vlevo plot a tam dole je koza. Vlevo plot. A tam dole je koza. OK. A on to dává docela smysl.
Je to jako budova, jo, vidíš to. Kam to dáme? Takový piedestal. Počkej, ne. Tady máme. Tady lidi chodějí, tak ať vidějí. Velcí dinosauři jedí více jídla, nebo jedí jídla více než malí. Ne, opravdu? Větší jedí více než menší? Ty bláho. Dinosauři s 0% jídla nebo vody budou ztrácet zdraví kvůli hladovění a dehydrataci. A to může rychle vyústit ve smrt. Okay. Můžeme mimochodem... Ta hra je perverzní. Počkej, sem. Nemůžeme, ano, tak nic. Já myslel, že můžeme. Utíkej, utíkej, kozo. Utíkej. Bacha, už. My nemůžeme do lesa. Chudinka. Ty jsi ztratil. Ty jsi Yoda. Tady je. Ne, neslepej. Ne, tady je druhej. Aha. A koza je fuč.